Zdárek lidí, mé jméno je Mr. Flox a ještě na doplnění hrál jsem v offscreenu, sehnal jsem nějakou kůži, sugarcane a tak a doplnil jsem ten enchanting table a rád bych enchantoval tady krumpáč diamantový, ještě potřebuji lapis, tak, ne, jo, tak. A já bych řekl, že jo, efficiency 4, takže můžu, víte vy co? Já enchantuju, co můžu enchantovat? Breaking 1, sharpness 1, breaking 1, já vezmu třeba sharpness 1 na meč. A teďkon co bude? Efficiency 4 furt. No tak nevadí, jak vezmeme efficiency 4. Nice, fortune, sice jenom dvojka, ale to stačí. To by bylo z takového doplňujícího videa vše, doufám, že oceníte lajkem, že se to vydám i dneska, nebo i s tím videem zároveň. No a zatím čau do dalšího videa.